Tak. Tady jsem teď sestavil extruder. Je to celkem zajímavé řešení. Kompletně celý v plastu. Včetně potom přidělání té trysky. Dělal jsem tam nějaké fotky, jak to má být sestavený v ose. Mělo by to být přesně všechno celý takhle, tady takhle v ose. Ideálně potom, když se to sestaví, dát si tam takhle kousek filamentu a zkusit, jestli takhle jak to je, aby v podstatě ten filament měl procházet krásně. Ono právě tady bude problém, že to nebude vidět. No, i když tam do té díry mělo by být vidět, jak to je krásně ve žlábku tadyhle toho rozubeného kolečka. Nevím, jestli mi to takhle nějak povede tady zazoomovat. Jo. A naproti je vlastně to přítlačné ložisko, který to zatlačuje do toho žlábku vorubkovaného toho podavače. Jo, takže je potřeba si to tady krásně všechno poštelovat, aby to nikde o nic nedřelo. Což teda chviličku zabere nějakého maličkého ladění. Trošku jsem měl problém při sestavování tyhle přítlačné kladky, protože v žádném návodu nějak jsem nenašel úplně přesný postup, jak to smontovat dohromady. Takže to byla taková trošku laborace. No nicméně po chvilce se mi teda podařilo to smontovat, nejdřív teda blbě, když jsem tam zapomněl dát tadyhle na přítlak a ještě dovnitř jsem zapomněl dát ten takový jak bych to nazval, taková čepička na tu pružinku, která v podstatě, jak zašroubováváte tady šroubek, tak jakoby tu pružinu víc přitlačuje. Tím pádem to víc tlačí na ten filament, aby ho to víc drželo a neproklouznul. Jo. Takže motor je tam teda přišroubovaný normálně. Normálka. A šrouba má, je to teda motor. Motor pro extruder. A pak je dobrý, když už to je takhle sestavený, což jsem tady teď právě testoval, je dobrý si vyzkoušet, že to skutečně ten, jako v pořádku podává ten filament. Já tady na to mám takovou, ono totiž tohle to není původně k tomu. To tady teď momentálně vyvím konstrukci pro otvírání dvířek pro slepice. Shodou okolností to je řízený taky krokovým motorem. Takže se to nechá, můžu to tady používat na testování, jak to funguje, takže si to můžeme tady ukázat. Když to tady takhle zapnu, tak je vidět, jak to krásně ten filament podává. Jo. Takže je to úplně v pořádku. Nedělá to žádný kravál, je to dobrý. To vypnu, než mi to vyjede zase z toho. Samozřejmě tohle je vysouvání, ono potom, když se tadyhle přehodí polarita motoru. No, tady je vidět, jak jsou ty motory vždycky popsaný, extruder. Údajně má každý jinou dílku kabeláže. Když to se zapneme, tak nám to zase ten filament natahuje. Jo, chodí to celkem v pohodě. Trošku jsem se bál to zavádění toho filamentu, protože nějaký úplně není to úplně dost, nebo úplně, jak bych to řekl, úplně vytuněný to zavádění není, takže potřeba si potom při tom zavádění bude asi potřeba dát si na to pozor, aby skutečně se to správně zavedlo tam, kam ten plast má opravdu jít, protože tím, jak je to takový plastový, není tady úplně vysloveně udělaný nějaký trošku lepší podávání, který už potom mají třeba ty lepší extrudery. Lepší vedení, já jsem zvyklý, co mám toho DaVinciho, tam je to vedení takový trošku líp udělaný. Mám ten extruder samozřejmě kovovej, takže
ty plasty. Uvidíme, jsem na to sám zvědavý, jak to bude chodit, no. Takže to asi k tomu, k té montáži tady, tohohle, že to je taková poměrně důležitá součástka, ta musí fungovat úplně naprosto precizně, protože ta jak nebude fungovat dobře, tak samozřejmě od toho se odvíjí potom ten tisk. Takže jak tohle nebude fungovat dobře, tak ani ten tisk nebude fungovat dobře. Takže tady je potřeba opravdu si s tím pohrát a udělat to opravdu dobře a pořádně, aby to všechno bylo v rychtýku. Takže takhle, příštím videu se ještě potom podíváme na kompletní, na zbytek té konstrukce, co se týká mechanických částí, jak to nějaký postřeh jsem tam taky měl, takže když tak si povíme, co a jak.